Tak zdravím začínající kytaristi, který se snaží uchopit nějak solovou kytaru. Ten první díl byl takový na ukázku hrát, nehrát, učit se, neučit liky, to znamená figury česky, jestli to má smysl, nebo to nemá smysl. Já jsem nastínil, že z mýho pohledu to je špatná cesta. Takže jak začít? Já to asi vemu tak nějak podle sebe. Jak asi tu kytaru pojmout? Znáš, že když jsem se naučil nějaký ty akordy standardní, hrát takový ty trnský písničky, někde si zahalekat, že jo, s kytarou, tak vlastně můj takovej sen byl naučit se na tu kytaru hrát solo, hrát melodie, jo, nějakým způsobem. A nechci nějak předestírat to, že za nás ty možnosti nebyly jako dneska, to určitě samozřejmě. Ale chci říct, že člověk, když je samouk, já jsem taky samouk, jak tu kytaru teda vzít, nebo jak se sám učit, pokud nemá vedle sebe nějakého vyhraného kytaristu, který ho vede. Já jsem neměl takového nějakého mentora, na kterým jsem mohl kdykoliv zajít nebo mu zavolat jako dneska, aby mi poradil nebo mi ukázal tu cestu. Tak jsem mluvil o tom autě někam, když chceme jet a nemáme mapu, tak budeme jenom bloudit. Takže chci říct, že člověk se musí naučit pracovat s tím, co má. Takže v první řadě máme kytaru a máme nějaký odhodlání. A jak to zužitkovat, jak se do té kytary pustit a začít. Teď se podíváme na to, učit se noty, neučit se noty, učit se liky, neučit se. Já předpokládám, že každý, protože u nás je škola povinná, nějaký ty hudební základy máme, to znamená, že nás učí nějakou osnovu, nějaký zapisování not, jak vypadá sila, půlová nota, čtvrťová, osminová, dvanáctinová, šestnáctinková, dvanáctřicetinka a tak dále. Určitý značky, že jo, a korunky na osnově, co to všechno znamená. Takže s tím si člověk docela vystačil. To je to, co, jak říkám, musíme se naučit pracovat s tím, co máme. A s tím já jsem začínal. Jo. Takže učit se naučit noty. V první řadě já jsem se učil, teda když mě to začalo zajímat, říkám, musím se naučit hrát ty melodie nějak na tu kytaru. A jak se k tomu dobrat, jo. Protože něco člověk sluchem chytí, jo. Si veme nějak. Jo, že si to takhle nějak prostě začne hledat, já si to synchronizuju, vypnu si ten overdrive. Něco člověk si najde, ale samozřejmě, když je člověk zkušenější a už tu kytaru trošku díl drží v ruce, tak něco spodne suku se dá najít. Na té jedné struně nebo těch dvou strunách. A jak jsem říkal, člověk se musí naučit pracovat s tím, co má. Takže jsem si sedl k obyčejnému školnímu zpěvníku. Ty základy, které z té školy jsem měl, že de facto se to učilo jako školák, nějaký 12-letý nebo 13-letý kluk. Takže jsem se vlastně učil číst z not ty melodie, ty naše lidové písničky, které původně jsme se učili. A já jsem se učil vybrnkávat podle not na tu kytaru. No. Maximálně tam někde byly napsány pianové akordy, že jo, nebo to, ale většinou tam v tom zpěvníku jsou napsané v osnově jenom ta zpěvná melodie, že jo? Slova a jak se má zpívat ta melodie.
Takže takhle já jsem se to učil. Z té osnovy číst prostě ty noty a hrát tu melodii. Takže takhle jsem začínal. A když potom jsem nějak pokročil, samozřejmě, tak jsem si začal tak nějak vytvářet nějaký vlastní systém toho učení. A zjistil, že nejjednodušší je si zvolit ten daný akord nějaký a nějak si ho prostě rozložit a na tom jednotlivým každým tónu, s kterým ten akord je složený, potom stavět různý ty melodie. To jsem zjistil, když jsem vlastně z toho zpěvníku takhle si přehrával různý ty melodie, nebo z country nějaký knížečky, kde byly napsané písničky s notami a akordy pro kytaru, ty kotlíkovi, co dřív vycházely, tak podle toho jsem se snažil, jak jsem vlastně zjistil, že různý ty melodie různě začínají. Některé začínají z té primy, jo, nebo když máme stupnici z té tóniky, z toho základního tónu, některý začínali z tercie a některý z kvinty. Takže jsem potom začal nějak tomu přicházet na kloub, že de facto ta melodie vlastně vychází z toho akordu, že jo. Takže jak to teda se nejlíp naučit? Tak v první řadě ty, co ještě nějak asi nemají pojem složení těch akordů, budu vám to ukazovat tady někde veš, kvůli těm, kteří teď začínají, aby tady zatím se moc nedřeli. A budu vám to ukazovat v C-čku. Tady máme takhle basový G, jo? Tady máme oktávový C. Tady je len to C. V osnově máme zapsáno, když nám končí spodní linka osnovy, tak to C-čko to je jakoby slza s čárkou, to C-čko. Takže to je postupně zapsané tady to C. Jenom tak pro informaci, jo. Tady máme takhle osnově a tohle to C je nad třetí linkou, jo, máme. Ečko, Gčko, Hčko je třetí linka a na té třetí lince nám leží tohle to C. Jo, takhle. Takže jak se teda učit solovat? V první řadě teda musíme si říct své melodie. A z čeho ta melodie vychází. Takže my máme nějakou základní stupnici. Stupnici máme danou, když hrajeme z Cčka, tak je to C durová stupnice. Je to melodická řada. Když ji budeme hrát pomalinku, zní pěkně melodicky. Vidíš, stupnice je melodická. Jo, aby jsme si tak nějak definovali, co je stupnice. Stupnice je melodická řada nějakých tónů, které nám jdou za sebou. A na té řadě melodický nám stojí ten akord. Jako první akord na té melodické řadě z té tóniky na C nám jde C major. Ten akord je postavený vždycky, základní akord o třech tónech je postavený na kvintě. To je vždycky pátý tón. Dva. Tři, čtyři, pět. Pět, čtyři, tři, dva, jedna. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Jo. A tercie je vždycky třetí tón, jo. Thank you.
a čtvrtý tón. Takže quint akord je postavený, quint jako rozchod mezi těmi tónami, největší vzdálenost toho akordu od prvního do posledního tónu je quinta a mezi tím se půlí těch pět tónů na tu terci. To je jakoby myšlená půlka harmonická, jo? Znamená, když my tady budeme, už se minulý video v tom první díle říkal, jak budeme harmonizovat, takže vždycky máme primo bude Dčko, třetí tón, terci, stavíme quint akord, tak raz, dva, tři, máme E, čtyři, pět a Ačko, jo? Máme tu terci sníženou. Tady vidíme, že ji máme hodně takhle vedle sebe a pak tady máme trošku sníženou dolů, jo? Nemůžeme ten tvar hrát takhle, jako na tom C majoru, ale kvintu, jo. Tak bude Ečko, to bude, tady máme dmy. Dmy nám říká, že je to mi minor, tercie malá, jo. To má akord s malou tercí. Bude Ečko, zase raz, dva, tři. Máme tady G, máme první terci, 3, 4, 5. 5 máme Háčko, jo? 3 je Gčko, 4 Ačko a 5 je Háčko. Takže máme Emi. Pak máme F, zase raz. 2, 3, tercie je Ačko, 4, 4 máme Ačko a 5 je Cčko, jo? To máme F major, major nám říká, že to je akord s velkou tercí, a pak jde Gčko, raz, 2, 3, to znamená Ačko, Ečko je první. Třetí tón, to je naše tercie, 4 je Cčko, 5 je Dčko, jo? Takže Dčko je naše kvinta. To máme. Tak půjde Ami, zase raz, 2, 3, Cčko je naše tercie, 4 Dčko a 5 je kvintou, to je Ečko, jo? Ami, tak tu máme háčko. Už můžeme hrát. Tady ten nálepší se nebo k němu vyjadřovat. Pro mě je to G7, jinak je to hmy minus 5, jo? Takže hmy by mělo být fis. A my hrajeme to fis snížený, proto to minus 5. Tu kvintu snižujeme o půl tónu, proto minus 5. Jo. Ale pro mě, pro soláka, už jsem to říkal několik videí, je to G7. Jo. Takže takhle mi to byl ten sedmý stupeň, sedmý tón, takhle harmonizujeme ty akordy. Proč to říkám? Protože akord, quint akord je postavený na dvou tercích. Když máme akord s velkou major, tak má tu první terci velkou C, E, to je velká tercie, a pak máme malou, a to je do té quinty, toho Ečka, do toho Gčka máme malou, jo? Můžeme podívat tady. Jo, C, velká tercie, a pak malá. A když máme minor, minorový akord, podíváme se.
Ačko, Cčko. Malá tercie, protože a pak je velká. Jo, takže když máme major, tak máme velkou tercii a malou tercii. Když máme minorový akord se sníženou tercií, tak máme první sníženou tercii a pak velkou tercii. Jo. To je A mi, takhle máme C. A je to líp vidět, jo? Že máme C velkou terci a pak máme malou, jo? A mi malou velkou. Proč to říkám? Solák by měl znát skladbu, strukturu těch akordů. A měl by pochopit, proč tam jsou na sobě postaveny ty dvě tercie, pro jaký tam mají význam. A když už teraz ví, že to C má velkou terci E a C, a A mi má tu druhou terci velkou, C major má první velkou terci a A minor má druhou, tak pro Slováka je to dobrá zpráva, protože tuhle tu terci může hrát na dva akordy, jo? Jo? A my můžeme solo. Můžeme na oba dva ty akordy zahrát stejnou terci. To je zpráva pro toho Slováka. Jo? A to samý znamená, já budu střídat budu hrát basový G a C, takže nebudu hrát jeho kvintu, toho Cčka, budu hrát spodní basovou kvartu a zvyšuju to jenom z toho G do toho A a hraju vlastně A mi a když to teď už vezmeme jako solo, tak hraju vlastně solo dvou složených akordů dvou složených aperš do dvou akordů. Jo. Víte, že teď hraju velkou terci a ta přísluší jak C majoru i A mi. Pro A mi je to až druhá tercie. Takže takhle se to potom člověk učí a zjistí, že vlastně jeden akord, protože je složený ze dvou tercií, můžeme hrát i na ten další akord, jo? Který má s ním společnou terci. Proto říkám akord a tercie, to je takový ten základ, nebo arpeggio je základ vlastně pro toho Slováka. Jo. Pak je dobrý ze začátku se učit solovat tvrdou stupnici. A když budeme mít i A-mol stupnici, nějakou molovou, máme tady A-mol. A my na ten A-mol, vlastně protože je to mód, je to ajolský mód, který je na šestém stupni od Cčka, tak my, protože máme primární stupnici C-dur, ten A-mol vychází z té C-durové stupnici, tak my můžeme hrát čistý C-dur. Jo. My tam vůbec nemusíme přemýšlet nad tím, jestli hrajeme A-mol nebo nehrajeme. Protože ten A-mol vychází z té C-durové stupnice. Jo. Když jsem to někde ukazoval v nějakém videu, můžu hrát vlastně začínat tu, i tou tercií pro to A mi. To Cčko je tam vlastně tercií
A my můžeme klidně hrát buď celý C na to A mi i obráceně, jo? Jo, že to sedí. Takže učit se nejdřív hrát tu durovou stupnici, jo? A každá ta durová stupnice, protože ta ajolská, to je takový ten příkladný vzor, kdy se aspoň u nás mezi muzikantami se tomu říkalo malý C, tomu ámi, protože můžete jak to malý C, to ámi hrát na Cčko a obráceně to Cčko hrát na ámi. Jo. Takže mají vlastně společnou durovou stupnici. Jo. Durovou stupnici proto, že to je mod, je to vlastně máme 7 modů na durové stupnici a ta ajolská na tom 6. stupni a vlastně vychází z té primární stupnice C dur, melodický řady. Jo. Takže nám to definujou ten souzvuk nebo tu harmonii, nám definujou ty položení terci, které jsou nad sebou v tom kvint akordu. Jo. Takže takhle by si ten solák to měl chápat. A když se potom učí ty akordy, pokud už je máte zmáknutý nějak, jo, tak nějak prostě už běžně po celým a tak dále, tak se potom naučit vlastně vyhrávat glizem. Já doporučuju glizem, jo, mě to jeden kytarista doporučil, se to neřív naučit hrát na jedné struně. A já jsem se to opravdu poctivě učil hrát na jedné struně, ty akordy. Máme Cčko. Jo, takhle by se ten solák to měl začít učit. Já jsem se to takhle učil po jedné struně, abych se naučil, když třeba hrajeme nějaký solo. Když hraju v tom jednom akordu, abych se dokázal i rychle posunout tím glizem do toho samého akordu, ale o oktávu veš, nebo o oktávu, jo. Jo? Jo, jsem zahrál to arpeggio na jedné struně a to vám potom pomáhá, že... se posouvám po těch, já tomu říkám stupně, že máme první stupeň. Když budu hrát Cčko, C major, tak první stupeň je prima, ten základní tón. Máme tercii, pak máme kvintu, tady máme sedmičku, jo. Tady máme sedmičku. Jo, takže takhle po té jedné struně se to učí, pak se to učí po dvou strunách. Jo. Takže pokud opravdu chcete začít, tak teď trénujte si ty arpeggia v té C-durové stupnici. Ten C major. Dvě. Emi. Jo, abyste dostali takový ten správný nátisk a rychle jste se orientovali po tom letník a věděli jste potom, kde který stupeň toho arpeggia toho akordu máte, jo. Tady když vemu Gčko, mám jedno, tý terci je druhý a tadyhle tý kvinty třetí a čtvrtý je oktávový, jo? Takže máme takhle za sebou čtyři arpeggia a právě vám pomáhá to.
Když tam takhle budete najíždět prstem, většinou hodně kytaristů dělá, že se orientuje podle basové struny, že si řekne, tady mám G, tak mám G-dur. Tady mám Ačko, tak mám A-dur, nebo tady mám Cčko, tak mám C, jo. Takhle se spoustu kytaristů orientuje. Takže to asi dneska tak nějak ukončím. Chtěl jsem vám jenom tak nějak vysvětlit asi, jak to chápat a jak se učit. Učit se co nejdřív na té jedné struně to arpeggio vyhrávat. Tím získáte ty základní polohy, kde máte vlastně primu, kde máte terci a kde máte tu kvintu a máte vždycky čtyři polohy. Jo. A vždycky na těch čtyřech polohách chytnete další ten akord, jo, ten stupeň toho akordu daného. To je taková ta první cesta, co byste se měli naučit. Teda samozřejmě stupnici, jo. Bluesový stupnice asi necháme až potom, protože lepší je, když se budete učit nejdřív jenom tu durovou. I když vy tam slyšíte, že byste tam mohli už začít hrát tu bluesovou, jo, pentatonika, to zatím necháme, to je kapitola sama o sobě. Ale je dobrý se držet ze začátku ty durový stupnice, protože když se budete snažit do něčeho, do nějakého podkladu toho hrát, tak vy tam slyšíte už třeba ten bluesový přechod, ale to se vám víc vryje do té paměti, když to tam budete hrát. Řekněte si, no, kdybych to tam zahrál, bylo by to hezčí. Jo. Ale to je to, co vám právě pomáhá v tom rozvoji. Jo. Jestli to potom pamatujete, jestli to tam slyšeli, ale nezahrát. To je jako chybu, když uděláte na kytaře. Jako dobrý kytarista ji umí pěkně zamaskovat, skrýt, nebo z toho udělat figurku, která je atypická, jo, v tom. Ale to už je věc praxí. Jo. Takže si to daleko rychleji zapamatujete, že když jste to tam mohli zahrát a nezahráli, jako tu chybu, kterou jste tam zahráli, jo, kterou si pamatujete a příště si na ní budete dávat pozor. A to, co jste tam nezahráli a mohli jste zahrát, tak si budete taky rychleji pamatovat. Takhle já jsem taky na sobě dělal takový podvody, abych si to líp pamatoval. Jo. Takže to je asi tak všechno. To jsou takové zkušenosti a rady. Takže příště uvidíme, asi zkusíme něco přes ty dvě struny a myslím si, že zatím zůstaneme jenom od té obyčejné melodické duhové stupnice, protože na ní se dá budovat spoustu akordů a docela slušných melodických sól a dokonce i rychlý běhy s trylkami a tak dále. Jo. Takže zatím to takhle necháme, takže se opatrujte. Trénujte poctivě, nesnažte se ze začátku hrát nic rychle. Jo. Rychlost přijde sama. Cvikem, precizností přijde sama. Jo, rychlost. No tu se nebojte, tak vždycky přijde. Takže se opatrujte a ať vám to hraje.